Vítejte v našem koutku knižním, tentokrát s fialovým čajem z Keni. Chuť hluboká, barva fialová, vpravdě neobvyklé. Takže doufám, že jste si taky něco dobrého uvařili. Já tenko přináším knížečku, která je... Od někoho jsem ji dostal. Je to soubor pravoslavných modliteb, modlitby za děti a jiné modlitby. Já vám asi chci nabídnout kratičký několik takových ukázek, jaký různý modlitby vlastně různě lidé vytvořili nebo vymysleli. Modlitba je hrozně zvláštní, mám chuť říct zvíře, ale tvor v životě člověka, protože ona opravdu tvoří. Modlitba rozhodně neznamená být před Bohem inteligentní, ale rozhodně přítomný. A svědectvím toho jsou tyhle ty kratičké modlitby. Já neříkám, že je máme skopírovat. Možná bych chtěl říct, že se nechme inspirovat. Pane vševládce, slituj se nad mými dětmi. Tam se dají dodat jména. Přiveď je k víře a ke spáse, zachovej je pod svou záštitou, ochraňuj je od všelikých zlých žádostí, odežeň od nich každého nepřítele a škůdce a otevři uši i oči jejich srdcí a daruj jejich srdcím dojetí a pokoru. Nebo jiná. Nejsladší Ježíši, Bože mého srdce, ty jsi mi daroval děti, ale jejich duše patří tobě. Mou i jejich duše si vykoupil svou drahocenou krví. Pro tvou božskou krev tě prosím, můj nejsladší spasiteli, dotkni se svou blahodatí srdcí mých dětí i mých modřenců. Ohrať je svou božskou bázní, odvrat je od špatných sklonů a návyků a veď je na světlou cestu života pravdy a dobra. Ozdob jejich život dobrým a spasitelným. Veď je jich osud tak, jak ty sám chceš a spas jejich duše. Hospodine Bože našich otců, mým dětem i mým kmotřencům daruj spravedlivé srdce k tomu, aby zachovávali tvá přikázání, zjevení i ustanovení a všechna je naplňovali. V našem životě a v současnosti je to tak, že skoro neznáme rodinu, v které by nezemřelo děťátku před narozením. Tady je modlitba rodičů za zesnulé děti, ale můžeme ji použít i v tomto případě. Či se nechat inspirovat? Pane Bože náš, vládce nad životem i smrtí, vyslyš můj nářek a pohleď na slzy otce truchlící pro své dítě. Nakloň své ucho k mé prosbě, vyslyš mou pokornou modlitbu a nezamítej ji od své tváře. S lítostí a žalem v srdci tě prosím, Pane. Rozpomeň se ve svém království na duši zesnulého služebníka tvého, mého syna, dcery a učiň památku jeho věčnou. Prosím tebe, Pane Bože náš, pro tvou bezměrnou lásku. K nám hříšným neodplácí mu podle našich provinění, ani mu nečiň podle našich hříchů, ale podle tvé dobroty, podle tvého nevýslovného milosrdenství projev bohatou milost odpuštění a prominutí hříchu zesnulému služebníku tvému, mému dítěti, které jsi mi daroval. Odpust mu, že odpust nejslitovnější, všechna prohřešení úmyslná i neumyslná. Tolik vznešenost modlitby. Ano, pokud od
odejde děťátko dříve, než se narodí, nemůžeme mluvit o jeho proviněních. Krásnou modlitbu má taky, a to už není za děti, modlitba metropolity Filareta. Pane Bože, dej, abych pokojně přijal vše, co mi přinese dnešní den. Abych se plně odevzdal do tvé vůle. Usměrňuj mě a pomáhej mi po celý den. Byť mou mysl a city ve všech mých skutcích a slovech. Nedovol, abych v nepředvídaných případech zapomněl, že vše přichází od tebe. Nauč mě, abych se choval správně ke svým bližním, ať nikoho nezarmoutím a nerozhněvám. Hospodine, dej mi sílu, abych unesl tíhu dnešního dne a všeho, co se během dne stane. Veď mou vůli a nauč mě, abych se modlil, abych věřil, měl naději, uměl trpět, odpouštět a milovat. Hospodine, dej, abych byl nástrojem tvého pokoje, abych tam, kde je nenávist, vnášel lásku, kde je urážka, odpuštění a kde jsou nesváry svornost, kde je zoufalství naději, kde je tma světlo, kde je smutek radost, o božský učiteli. Ten byl si vlastně modlitbou svatého Františka, nádhera. Dá se modlit k andělu, ochránci. A možná jenom jednu poznámku. Tohle motivovaný modlitbou za děti, ale nejenom za ně. A stojí za to nějak vědět, že díky našim láskyplným vztahům v rodinách máme taky obrovskou autoritu a moc posloužit bratřím a sestrám nebo svým dětem, svému manželovi, své ženě, modlitbou, která má moc. Čím větší láska, tím větší moc, protože láska je mocná. Jediné, co léčí pokřiveného člověka, je láska. Jediné, co léčí zraněného člověka, je láska. A ve chvíli, kdy se s láskou nepotká, přenecháváme iniciativu nepříteli, aby ji použil ke zničení člověka. Což mi přijde skoro hloupé. Zkusme nevyklízet prostor a stále se modlit za ty blízké, i za ty vzdálené, i za svoji práci, i za představené, neboť láskyplná modlitba je plná moci.